Apresky, to je festival, který už tenhle víkend přinese do Prahy první sníh. A jak už jsem říkala předtím, tak vlastně není to letos první ročník, je to čtvrtý ročník. Nicméně ředitelka, ředitelka nebo vedoucí propagace festivalu Veronika Šíblová vám řekne už teď, jaký je vlastně jakoby rozdíl oproti těm minulým ročníkům, na co jiného nebo jakou jinou koncepci můžeme letos čekat. Jsou dva takové hlavní rozdíly. Jedním tím hlavním rozdílem je, že jsme se letos mnohem víc zaměřili na děti. Ať už to jsou ty dvě velké sjezdovky, co tam pro ně máme, tak potom třeba soutěž, kterou máme pro děti, která tam nebyla, která spočívá na tom, že děti budou obcházet stanoviště, kde budou aktivně plnit úkoly, sbírat za to razítka. Mm-hmm. A když odevzdají kartu tady s těma razítkama, tak dostanou nějaký pěkný ceny, plus se zařadí do slosování o kolo. Sice je to apresky, ale máme tam i kola. Jasně. Takový obsáhlý. Takový dětský den na náplavce to bude tak trošku, že jo? No, jak se to vezme? Jako? Je to tak rozpůlený právě. Ta půlka je pro rodiny s dětmi a ta druhá půlka má tu informativní hodnotu. To znamená, že my se snažíme lidi opravdu připravit na zimní sezónu. A to nejenom tím, že tam budou prezentovat nejrůznější majitele a prostě vystavovatele, tam budou mít oblečení, vybavení, vázání, servis, ale bude tam i talk show, kde budou celý den, a to jak zítra v sobotu, tak pozítří v neděli, odborníci, kteří budou mluvit o čímkoliv, co souvisí s tou zimní sezónou, ať už je to cestování, nebo bezpečnost na sjezdovce, nebo třeba ten servis, nebo jak se správně obléknout. Jasně. No o tom si určitě popovídáme ještě během příští hodiny, protože ostatně jenom ta talk show tak má jakoby spoustu hostů nebo spoustu osobností, na kterých se můžeme zaměřit, ale mě zaujal ten servis, takže kdybych já tam přišla a potřebovala se nechat třeba si řídit lyže nebo něco na ten způsob připravit se takhle na zimu, tak je to možný. Je to možný, no. A je to možný dokonce zdarma, stejně jako je tam to vstupní zdarma, tak tohle je taky zdarma. A kromě toho, že tam bude servis na místě, to znamená, že si přesně přinesete lyže nebo dokonce snowboard, tak se vám dostane školy domácího servisu. Takže vás tam odborníci naučí, jak nejlíp jako servisovat lyže doma. No vidíte to, další důvod, proč hnedka zítra dorazit.